se budeme dneska vařit ovocnou buchtu, tak jdem na to. A co budeme potřebovat? Bílý jogurt, vajíčka, prášek do pečiva, ovoce, mouku, cukr. Nejdříve si rozbijeme vajíčka. Vajíčka si nalijeme do větší misky. A přidáme cukr. Mouku a prášek do pečiva. Nalijeme jogurt. A pořádně promícháme. A můžeš pokud. A nakrájíme si bumy. Vymastíme si to. Než se nám to upeče, něco vám zaspíváme. Pekla v dorky z bílé mouky, sejpala je perníkem, házela je Honzíčkovi otevřeným okýnkem. Je z Honzíčku, jsou dobrý, jsou perníkem sypaný. Dobrou chuť! Je to dobrý.